tady Patragon a vítám vás u již čtvrtého dílu ze hry Shogun 2 Total War. V minulém díle jsme vyhlásili válku Takedě a rovnou jsme obsadili jednu jejich provincii. Tady to jsme už dali opravovat. Určitě dáme další peníze. Peníze se nám už zvedají, takže by to mělo být lepší a lepší. Tak, pošleme ho sem, nám zjistí, co tady mají. Ale dvě armády. Jo, oni už mají kavalerii s katanama. Ale v příštím kole nějakou uděláme. Tak, co u ně uděláme? Ten dosah by nebyl špatný. Kontaktní obrana zatím asi ne. Kvelení přepadu to ne. Kvelení během útoku na moři to určitě ne. No, si dáme tohle a obranu. Nic víc tady lepšího není. Armáda je fit, to je dobře. Vlastně jsme říkali, že budeme chtít vytvořit ještě další armádu, že jo? Se na to podíváme v příštím kole. Tady už máme jedny katana, možná by nebylo špatné. Špatný tohle generála použít. Ty určitě nechci. Diplomaci asi nemůžeme. No, tyhle ty, tohle. Dobře. Sugi máme. Co tyhle ty obchod probíhá. S tímhle máme. Také da se nedivím. Ale můžeme. Tak. Máme konec tahu. Koukám, že se nás řítí armáda. Tady máte taky dost jednotek. Tak to bylo rychlý. Tak. No. To není malá armáda. Já bych určitě chtěl udělat nějakou kavalerii. Co oni tak budou mít? Oni budou mít katanu a tu by byly dobrý ty. A no, uděláme si dvakrát kavalerii s katanou. Co tady můžeme dělat? Tržiště. No, uděláme si už to mnicha, ať ho máme. Narodil se syn. Výborně. Oni byli zničený, tak proto. Přitom měli na ně celá navrch. Takhle musí já bachať na nás, aby na nás nezautočili. Tak. Dáme si dělat samorové sluky. Tvoříme si teda další armádu. Jsem zvědavý, co tyhle vymyslí, jestli na nás půjdou a budou nás obléhat nebo ne.
Ale mohli by na nás jít, no. To se nám tady dělá. Tak, uvidíme. Proč ne? Tohle bychom mohli zvládnout. Ale bude to hodně krvavý. No. Tak dáme boj. Nic jiného nám nezbývá. Lučišníků máme poměrně dost, ale oni mají samorové sluky. Oni mají mnohem lepší. Ale než to vyšplhaj, no, furt budou mít dost ztrát. Doufám, že tohle zvládneme. Kdyby se nám to povedlo, tak můžeme rovnou jim dobít další město. Jsem zvědavej. A to přeskočím. Jsme viděli hodněkrát. No, teď vymyslet, ale odkaď půjdou, že jo? To je taky. Taky to vysoký. Tyhle, to je těžký, když nevím odkaď, tyjo. Ach jo. No, bych to věděl, že zaujmem ten vrchní, no. Myslím, to necháme zatím takhle a uvidíme, odkaď půjdou. Ze tří stran. To je dobrý. No tak. Tady to bude vyřešený. Dáme. Tady to dáme takhle. A je vlastně jedna armáda. Tady nic, tady to bude horší, no. Bych to možná roztáhl co nejvíc. Tady. Máme tady. Máme takto. To bude mít tady to pokrytý. Tohle to bude mít tady. A ještě tady. Ale to už vyřešíme. To zrychlím. No a hlavně, aby ty lučišnice se tam dostali co nejdřív. Jdou tam, jdou. Oho, tohle bude pěkná bitva. Když tohle radši dáme tady. To se zpomalím. Tady jedny, nebo dvoje radši. Ale prdla, jís. Tak rychle. Tohle to je. Bude těžký. Tady mám
mám připravený teda jenom jedny. Já by bylo dobrý ještě dát tady. No, rozhodně tady dáme asi katany. Jsme na tom dále. Jo, ještě jdou odsaď. Žádný nemáme lučišníky, to nevadí. Tady bychom to měli dát. Tady možná jsou i zbytečný. To stáhneme. Rally dáme sem. Určitě je stáhneme, nebo sundáme z koní. Zbytečný. No, tady to kypá docela dobře. Taky zbytečný. No, to je zbytečný tady zdržovat. Jinak zatím to vypadá dobře, ale to stáhneme. To se. No, až sem než dojdou, tak. To vypadá tady. Tady taky. No, zatím to vypadá dobře. Akorát tady by to chtělo asi posilnit. Je tam katanu, to si s tím poradí. Tady určitě stáhne. To tady vypadá. No, ty určitě dostanou, no, to je jasné. Zatím tady to je dobrý. Tak jim trošku pomůžeme. Můžou generále. Určitě tady stáhnu. Tady vypadá. Tak, tady by to mělo být dobrý. Tady určitě podpoříme, tyhle stáhnu. Co vy už lezete, co?
Kratosovi už taky. Ten už je docela zbytečný. Strana je v pohodě, můžeme stáhnout sem všechny. Trošku zrychlíme. Tohle to bude těžší už. Tak co, kolik vás dojde? Zbytečný. Takhle. To no, solidně napích. Podpořím generálem. Katlana to tady sundá. Tak. Budu střílet. Pošlu vás pryč. No, docela snadný. Končí bitvu. Tak první bitva, co jsme bránili, docela snadno. Jsem zvědavý na statistiky. O, 465, to není hrozný. Oni 1726. No, to se nám povedlo. Tyhle těch armády, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Sa také zatím v klidu, si máme obranné spojenectví. Mise byla úspěšná, to jsem rád. Mistr umění, vše to, jasně. No, tak tohle to můžeme dobít. Jeden muž si nedal pozor. Nevadí. Tak, jak to tady vypadá? Minus 6, no. Tak to zatím budeme muset počkat chvilku. Tak, co tady děláme? Tady toho mnicha. Tím to vypadá dobře. Děláme si dvakrát katanu. No, zatím to vypadá výborně. Podíváme se, co uděláme potom. Umožňuje zápalné šípy, to určitě uděláme. Zvýší dosah generála vlivu, to určitě. Tyhle ty ninji, ty já jsem nikdy moc nemusel. Oddanosti všech generálů. No jo, tak tohle to taky určitě uděláme. Modače chci. Možná tohle to se vykašleme zatím. No, abych udělal určitě ty nodače. Vlastnost. No, dobijeme tohle. Ještě se podívám tady.
klidu. Tak super, dáme konec tahu. Si to vypadá, že spojí nějakou jednu armádu. Možná by nebylo špatný s tady těma uzavřít nějaký spojenectví nebo něco. Máme od nich zatím klid. Jo, ty se budou hodit. Syn je dospělej. Kam pak jste to šli? Jste na tom. 10. Co bychom tady mohli nechat? Necháme tady jedny střelce. Nebo dvoje. Jak jste na tom teď? Minus 3. Tady uděláme nějakou Ashigaru s Yary. Udělám si ještě jednu katanu. Vidíme tady. Určitě. Vlastně vypadá tohleto město. Plus 3. Takže dám pryč. Dva. Katany se dělají, uděláme ještě jednu. Uděláme určitě luky, musíme ještě nějaký kopí. A brzo budeme mít druhou armádu. A tady jsme říkali, že ještě čekáme na tu katanu. Konec tahu. Ale tady vás je. Tu druhou armádu jsem měl budovat ještě rychleji, ale ty peníze ty klesají a klesají. Stavba byla dokončena, aspoň něco. Také jdou. Myslel, že už mě vyhlásili válku, to by se mi nelíbilo. No, ta poslední katana, to se ještě tak přidá pozdějiš. Platit tu ne, to je zbytečný. Tak, jak jsme na tom? Určitě potřebujeme ještě aspoň jedny a kopí. No, musíme přidat na penězích. No, příštím kole zautočíme. Třeba udělat hromadu věcí, ale peníze mi to nedovolujou, to je.
Doufám, že nám jednotky neumrznou, tyjo. Tady armáda není žádná, tohle bychom měli zničit hned. Pokračovat v obléhání, jak je to s těma jednotkama. Doufám, že nám jich neumře moc. Tyjo. Já už doufám, že se mi to povede. Nepřítel jsou zem popraven, no dobře. Oni vlastně nemají vevnitř, ne? Dám zrušit obléhání. Aj. Mám pokračovat zatím. Nejlepší by bylo, kdyby mě napadli. Aspoň nebudu mít tolik ztrát. Cesty nechcem. Stej tržiště už tady máme. Chrám se dělá. Potřebujeme peníze zvětšit. Jak to viděl, že asi s tou armádou trošku nebo na chvíli přestanem. Když tak bychom něco propustili. Tak uvidíme v příštím tahu, co se stane. No, to je lepší. Dáme boj. Nebudu na nic čekat a vrnu se na ně rovnou. Generály. Málo střelců naštěstí. Tak jdeme rozmisťovat. No, dáme rozhodně jako vždycky kopí dopředu. Ať nám radši zabijou to kopí než tu katanu. Dáme za ně. Teď se roztáhneme. Máme docela dost kavalerie. Šoupneme tady. Jsem to já blbě seklo, ne? Nevadí. No, asi jednoho tady necháme. No, tak to rozhodně sundáme. To je celo i za. Jeho velká chyba.
dopředu. Poříme katanou. Když to pošlem tady. Tak určitě skopí se setka nechci. Můžu zničit, nebo neboli zabijte. Tak, dobře. Jste měl odkylívat. Jste vaši garusiary, tak to určitě nechcem. To tady vypadá. Napadneme ze zadu. Hezky. Hezky dozad. Tady je podpoříme. Bitva je vyhraná. Jo, tady má ještě něco. No jo, tak. Kavalerie by se o to měla postarat. Máme asi ukončit bitvu. Tak opět docela snadná bitva. Ukon protivník, která nic moc neměla, ale a zase tím lépe pro nás. Myslím si, že to můžeme dobít rovnou. 230 ztrát, což je přijatelné. Máme poklidné obsazení. Ještě mají asi jedno město. Osvojil si sumění. Tak, nedače máme. Určitě dáme zápalné šípy. No, dáme tohle ještě příštím kole. Tak, kam utíkáte? Generál je téměř mrtvej. A tady, a já bych tady měl mít ještě, jo. Tak oni mají ještě nějaký dvě provincie. Tady vůbec vypadá. No, určitě dáme tohle. Dáme to oboje. Kam půjdeme? Možná nechám nějakou armádu tady. A vezmu si jenom část.
Abychom mohli konečně použít i tuhle armádu. No, uvidíme, co bude v příštím tahu. Chci vybrat správně stranu. To jestli se nám zemplikové zprávy, můj pane, naši špéhové zjistili, že tento kdysi přátelský klán proti nám chystá tažení. Musíme se připravit na jakýkoliv projev nepřátelství. A to se mi momentálně nehodí, ale... Co tady mají? Já se chci podívat tady. Na automatický. Stáhneme, tady to dobijeme. Doufám, že jsem neudělal chybu. Taky na tomto je sugi. Obchod probíhá. Je sugi. An unexpected meeting may, with hindsight, turn out to be welcome. Our talk. I will listen attentively. Oh, uvidíme. Třeba to jsou jenom keci. Konec toho. Stající napětí, kde? Nákaza. A to je výborný. Upper nice. No, tady to je v pořádku. Si nebudeme vyčkávat, dám automatický. No, možná to vydrancování by bylo lepší. Na to vydrancu. Určitě uděláme. No, tohle možná bylo nejlepší, že jsme to vydrancovali. No, počkáme zatím. Co tady? Tady bychom taky mohli udělat, až budeme útočit tady. Tak se nám budou hodit. Kavalerie, pokud se nepletu, je tady, takže to budeme chtít bourat. A jary máme daleko, takže to opravíme. Co ještě můžeme udělat? To ne, zatím. Určitě. A zatím ne. Možná pak zbouráme. To by bylo dobrý, ale
Jídla moc nemáme. Za 3,5. Uděláme tohle. To zatím stačí. Chci se podívat tady. Tak, poslední provincie. Tak, přívrženec. Tady jmenovat cti, ke spokojenosti pro uděláme určitě. Jo, tohle. Akorát tady bude muset být díl, ale já možná tady udělám nějakou posádku, až teda to opravíme. Tak, nebudu zdržovat. Ty vole. No, budu muset. Doufám, že nám to snad také pomůže. Výborný. Aj, aj, aj. Tak potřeba tady ty zničit, ty. Tam se udělat posádky. Přesuneme blíž radši. Tak v pohodě. Sedm. To je dobře. Když odejdu úplně. Minus sedm. No, tak tady uděláme určitě dvakrát Ashigaru Siary. A střelce. Ještě tady vydržíme. Nic moc se mi stavit zatím nechce. Takže peněz moc nemáme. Tak se nám to rozjelo docela dobře. Yesugi nám vyhlásila válka. Teda válku. Pardon. Takeru dobijeme. Zbývá poslední. No, to si necháme na další díl. Takže děkuju všem, co mě sledují a uvidíme se v dalším díle. Ahoj.